A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Taťána Dyková. Dobrý večer, Taťáno. Máte pocit, že je důležitý, abych zdůraznil, že vaše rodné jméno bylo Wilhelmová, nebo to nepovažujete za důležitý? Jestli ta tvář se nějak nezměnila, tak si myslím, že úplně ne. A vy jste čerstvě vdaná, že? Ano. Není to tak dlouho. Mm-hmm. Jak dlouho? Měsíc. A máte už z toho nějaký dojem nebo pocit? No, teď jsem poprvé takhle byla představena. To bylo celkem, nevím, přišlo mi to dobrý. Já jsem se na to těšila. Říkala jsem si, jestli to jako nezvořete. Jestli to nezvořu. No, jestli jako neřeknete Wilhelmová. Ne, já řeknu, co tady je napsané, jako jedno. Jako. No, že mi to jako bude líto, že to jako neproběhlo, protože zatím nebylo moc příležitosti, že jsem si říkala, že třeba budu muset jít jako k doktorovi. Jo, budu čekat v čekárně, aby někdo to zavolal. Užít si to jméno. No. Užít si tu změnu. Tu změnu. No a taky druhá věc je, taky jste se mohli domluvit a mohli jste si to jméno přijmout obráceně, že Vojta mohl být Wilhelm. Nebo Taťán. Kdyby byl Taťán, to už by bylo hodně, jako. Ono už by to bylo hodně, jako je divný, to už byste se jako odchýlili, ale je pravda, že na některé lidi to psychicky působí, víte o tom, samotný sňatek? No, v to doufám, proto se to jako děje, ne? Já, my ne, to nedělali proto. No, vy jste to třeba teďko nevyzkoušel. Jak nevyzkoušel? No, vyzkoušel jste to s Janou, to je jasný. A s Ivanou taky? No. Vy jste... Dávno, no. Ale uvažoval jsem, že bych byl chýlek. Ale pak se mi to zdálo takový divný. A vy nosíte ten prsten? My jsme si nedali prsteny. Prsten jsem měl s Janou. Já jsem ho ztratil, když jsem kosil. A... Koho? Co? Koho? Trávu. Jo. Já jsem z jiných poměrů než vy. Já jsem ten přírodní člověk, tady jsem o tom mluvil. A ona, když viděla, že jsem ostatil, tak ten svůj zahodila. Že prý ona to nebude nosit, když já to taky nemám, no. Tak jsme přišli o dva prsteny kvůli tomu. Já jsem ho chvíli hledal, ale to nešlo najít. Já jsem si koupil větší, protože jsem předpokládal, že stárnutím budu otejkat a tak. A skutečně jsem ho ztratila, ona ztratila důvěru v to, že jako to bylo... nějaký nevinný, tak si ho sundala, taky ho nepoužívá. Ale to vám bylo kolik? Málo. A tak, s Ivanou? Mě pořád málo, proč se ptáte? No mě to jako zajímá, že se člověk nějak jako vyvíjí, dejme tomu třeba někdo. No ale já znal lidi, co spolu 9 let chodili, 9 let no. Spolu chodili, pak se vzali a za rok byli od sebe. No. Výrazně na mě koukáte, mám to chytnout ten pohled? Ne, já mám výrazný pohled pořád. Je to samozřejmě možný. Asi jste dlouho neseděla s ostřížem. Ne, já s takovýmhle ostřížem sedím celkem často. A on Vojta má nějaký rozmazaný pohled? Ne, můj prostřední syn je takovýhle druh. Počkejte, on váš nejstarší syn se blíží pubertě už, ne? Nejstarší je v pubertě, ten se neblíží. Zábava, ne? Mě to jako baví, já mu fandím. No on je na začátku, ne? On je tak, celkem to kočíruje, teď jsme byli o víkendu na takový chatě horský a já jsem si šla lehnout dřív, byli jsme tam s rodičema těch dětí, celý té třídy a já jsem si šla lehnout dřív, že jsem byla nějak unavená a teď jsem si lehla a měla jsem otevřený okno, jak bylo teplo a najednou jsem slyšela ale jako hodně sprostý slova. Tak jsem ležela a jsem si říkala, to je takový blbý, jako špízluju, jo, no. Ale pak jsem slyšela jaký rány po střeše, pak jsem teda pochopila, že chodějí po střeše a pak jsem pochopila, že ten hlas je mýho ňuníka. No. Toho ňuníka. A říkala jsem si, já jsem neskutečně naivní matka, já jsem myslela, že on tyhle slova vůbec nezná. Takovýhle dementní nápady, že vůbec nemá, že slezeme po hromosu. A to jste jako teda skutečně naivní. Naivní, úplně. Rodiče patří do kategorie největších hlupáků v okolí. Trapáci. Úplně, a trapáci. Trapáci, úplně. Prostě, a obracení očí no, slou. No. Co to z vás padá? No ale tak to mluvíme o dětech, ale někdy ten sňatek působí na lidi, něco se jim psychicky přihodí nebo co.
My jsme s Ivankou teda nic takového neměli, my to vzali velmi stroze, ten obřad. Vy jste si dělali parádičky, že jo, jste měli šaty a... Vy jste si dělali krásu, ne? Krásu, no. To ne, my dělali civilku, jako. Mm-hmm. Nás svědčila ta, co nás oddávala. Mm-hmm. A my jsme to vzali jako nákup takový. Mm-hmm. Protože taky ono, když tomu hodně dáte, tak vás to může hodně jako ovlivnit, no. Člověk si nemůže být sebou jistý. No, to si nemůžete být jistý, ale na druhou stranu zase, proč si to neudělat krásný? Ne, to já proti tomu nic nemám. Tolikrát to nezažijete v životě a jako patří to teďkon jako jeden z mých nejkrásnějších dnů v životě. Jo, mm-hmm. Ale teďko jsem se chtěl dostat tady k tomu, teď budete mít premiéru, mm-hmm. Medy, že jo? Ano. Což je u příležitosti životního jubila paní Medy Vládkový, kterou jsem trošku... měl příležitost osobně poznat, mm-hmm. a ohromně si vážím. To je velká kulturní osobnost tady českého kulturního světa. Já ji dokonce poznal ještě v komunismu na americké ambasádě, mm-hmm. kde už všichni říkali, to je Meda Mládková a ona tady nakupovala výtvarní artefakty a od paní Jetelový a od malířů a tak dále. A tohle to vyhrajete Medu. Ano. A je to jako její biografický příběh? Je to od začátku do nějakých jejich 90 let, do otevření kampy. Měli bychom říct, že ona slaví 100 let, že jo? A v září bude slavit 100 let. A tohle u příležitosti toho, a kde se to hraje? A hraje se to v muzeu Kampa, na letní scéně, která se tam přímo proto... Co zbudovala vlastně, mm-hmm. paní Meda. No tak se podíváme, my tady myslím z toho máme malou ukázku tady. Mm-hmm. Je nutno říct, že paní Meda byla tanečnice kdysi. Jo, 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 ona vystupovala v kabaretech ve Vídni, v Litvě. Ano. A pak šla do Švýcarska, do Ženevy a všude teda se živila nebo přivydělávala jako tanečnice. Pak začala studovat umění. No a ona měla vždycky ohromně jednak vynikající smysl pro to, co kupovat, ale ještě tu vůli to kupovat. A to víte, že prodali ten dům s manželem, aby mohli koupit jeden obraz Kupky. Udělala byste to s Vojtou? No, já jsem nad tím přemýšlela, jakože musela bych, já jsem nenašla takovýhle zapálení pro nic ještě ve svém životě. No, já jsem o tom tak u nás by hrozilo, že Ivanka by na mě chtěla, aby jsme to prodali kvůli tomu obrazu, ale já bych asi to neudělal. Ale že jako Ivanka je milovnice obrazů. No a nebo ona tak nectí ty věci toho majetku a k tomu nemá takový vztah. Mm-hmm. Ona je taková jako rošafná, mm-hmm. což je daný tím, že si to může dovolit, ale když by se zapálila, proto tak si to umím živě představit, že by řekla, prodáme to. Jako, nevím, myslím si to. Já nevím, já radši bydlím, než se dívám na obraz. To se přiznám, jako. No, je to zvláštní, právě to je zvláštní taková celoživotní touha té paní Medy, no, a která to bylo... právě boří cokoliv. Ano, ano, a Kupka speciálně. Já ještě by se mi nelíbila, abych řekl, to prodáme barák a budeme bydlet na Kupce Sena kvůli Kupkovi, jako. Je pravda, že když se na to podíváte dneska transakčně, bylo to výhodný. Teď, ano. Dneska ten Kupka má daleko větší cenu, než měl tehdy ten domek. Mm-hmm. Ale ona to vlastně dělala z toho zápala. Ten manžel jí v tom podporoval. Mm-hmm. Umíte si to představit? No, to jo, to si asi umím představit. Jo, Vojta je takový, jo. Jo, tak já myslím, že jo, že v tomhle, že to on dokáže podpořit. Ale je pravda, že jsem se ještě nevytasila žádným s takovýmhle nějakým velkým zásadní SM. Požadavek. Zkuste jako, to, to někdy hodně lidí jako objeví. Jako jak jste třeba říkala na začátku, že bych řekla, přestáváme cestovat, nebudeme lítat letadlem, budeme chodit jenom pěšky, ukaž se, jestli dojdeme do Indie. Takhle, to se můžete vypravit, to je tak jako všechno. Tam je pár blbejch míst na té štrapáci. Ale do té Indie by se ještě možná dojít dalo a pak se někam dojít nedá, se tam musí doplavat nebo něco. A vy jste, ale vy máte nějakou chalupu na venkově taky přece? To máme, no. No. Jste ekologicky jaksi uvědomělí. No právě, že zas tak moc ne. Ale podívejme. No, no. No nejsem, protože já to jako nevím, já to jako neznám. Mě třeba včera jsem se dozvěděla, že mám lejt, že nemám lejt olej do odpadu, no. ani do záchodu. No. Já jsem si myslela, že vím, že nemám to lejt do odpadu, no. ale nevěděla jsem, že do záchodu. No, tak do záchodu to je do odpadu, že jo?
No tak já jsem předpokládala, že ta záchod roura, vede jinam, jako. Že jsou dvě roury. Jako. Aha. Chce to si seznámit s funkcí baráku jako takové. Ale kdo mě s ní seznámí? No Vojta. Tak to se nestalo. To se, tak to se co? Nestalo, jo? A teď co děláte teda vy s tím olejem? Já ho vypiju. To je blbina, prostě to po smažených řízkách. No, já ho vypiju. Nevypijete, že jo? Vypiju a odnesu si ho v sobě. Ne. Co? Já ho předtrávím a do čističky. Co děláte s olejem? Co? Co? Co děláte s tím olejem? No, vypiju ho. Nevypijete. Jo, já jsem plnej olejem. Nebyl. Jsem plnej olejem. Ne, do čističky už vůbec nemůžete dát olej. No, vy mi to říkáte jako novina, kam no. To mám dát? Já vám to řeknu. Máte to dát do PET lahve? Petláhve, tak se štítím. No, a já pak jenom do odpadu. Petláhve, to je hnus. A ještě ty částečky toho PVC do vás vnikají. Takže kam s tím olejem? Zkuste ho pohřbít. To dáte zase do země. Dobře, a nikdo to neví, že jo, když tam pojete v noci. Tak potom jsem ekoložka, je stejně divný, jako vy. Když chodíte v noci s Rejčem kolem baráku. A v druhé ruce máte flašku od oleje, může to být někomu nápadný. Ale já bych klidně chodila s Rejčem kolem baráku, ale jako všude beton. No ale tak vy to tam devastujete. To, tam je ne, bavíme se o Vinohradech. Jako na Šumavě no, asi bych mohla. A to leda, že v Praze nic nejíst smaženýho. No ne, tak zaprvé musíme si říct, z čeho je olej. Že? No, buď to je rostlinný, nebo je živočišný, že jo? No, čili je z přírody. Zajímavý je, že zpátky nesmí. No. Takže oni jsou tam někdy takový nepochopitelnosti. A nejhorší je, že vy budete celý den dumat s tím olejem, pak tohle, onohle, pak se budete s Vojtou radit, tohle bychom neměli dávat sem, tohle budeme třít. A vedle váš přijde soused a vyleje saponát takhle na trávu, zatopí briketama, zadýmí. Jako, a kde to je to jako když... To jo, ale takhle nejde přemýšlet. Takhle ne, já takhle přemýšlím. No jo, ale proto je to tam kde jaký to je. Jaký máte auto? Máte hybrida? Máte hybrida? Nemáme hybrida. Fú, jak to, že ne? Už jezdím jenom tramvají po Praze. To jde. Děkuji. A takhle se nedá přemýšlet, protože když takhle každý přemýšlí, tak pak právě se nehne. To je čminky. To je chemie. Já se moc nešminkuju, ale to je výjimečný tohle. Za to jsou zodpovědný maskérky. No dobře, ale ženy obecně mají líčidla, že jo? To nemluvím o tom, že to je klamavá reklama. Jo, a to už si můžete hledat. To už si můžete hledat, že chcete kosmetiku, který nebylo zabitý žádný zvíře a není. No, já nemluvil o zabitý, já mluvil o chemikálii. Není chemické, je přírodní. Ale jak uděláte krém úplně přírodní, jako? To nevím, tohle. No. Ale já právě úplně nevím, jestli tohle je ten největší problém. Pak vyperete. A to se mně hrozně líbí, že začínám být hostem ekologie. No, ne, pak vyperete. Já jsem fakt nadšená. Pak vyperete. Vyperu, Vojta by problém. To oželel, vy vyperete. Můžu prát s ořechama? Já vím, to vůbec nefunguje, to je iluze. Nefunguje, ale zase taky nemusíte, no, můžete na tý, si hrát na to, nemusíte na té chalupě chodit tak čistě vyprané. Já bych měl taky lepší neprat, vůbec ušetříte i vodu. No, to je pravda. No, ale ženy vyperou. Ano. Mejou nádobí, spotřeba vody. No. Žena je vlastně jako šelma v té přírodě. Ona spotřebovává vodu, to znečištění způsobuje tím, jak se čistí sama, tak znečistuje přírodu. Zatímco chlap rovnou splyne. Ten je za týden k nepoznání, nevíte, kde je křoví, kde je on, ale žena pere, čistí, smaží, volej, prášky, pasty, zásyp, obočí, to je bomba pro přírodu. Obočí. To je Hirošima. Jakože zabijem nějakého no. Divočáka, abych si z něj dělal obočí, nebo... Ne. Co to obočí mi tam nějak no, že si malujete v obočí, to jsou všechno chemikálie, ještě... To nemluvím o tom, že to malování celý, to je jako na úrovni klamavý reklamy, skutečně. Ne, ale to nemusíme u mě řešit, já nejsem úplně tenhle typ.
Já to tak jenom bokem dodávám, že když je to všechno... S plynou taky umím, ale ne, to jsme s tou přírodou. S tou přírodou po týdnu taky umím splynout. Je prostě problém určitě spoustu věcí, o kterých ani nevíme, že velmi zásadně... No, žena je pro přírodu daleko větší element znečištění. Ale jenom proto, že vy to necháte na nás. Ne. Jo, já vám to říkám, doma vyhazuju zbytky jenom já. Protože nikdo je nevidí, že jo? Tu plíseň, to nikdo nevidí. To když je jenom vaříte na mě... dobře, tak zbytky nejsou. To bylo ošklivý, Krauzi. To bylo ošklivý. Neuvažujete, že byste si... Neuvažuji. Nechala udělat kachnu? Neuvažuji. No, všichni to dělají. A všichni ne. No, a to s ní mluvíte jeden týden a přijde za 14 dní a ona je... Vypadá jak liška. Vlastně se vrací. No ale to je všechno proti přírodě. Rozumíte? Protože vy si nemůžete namluvit holku podle toho, jak vypadá. Protože ona vypadá podle toho, jak se nechala udělat. Tak vy si snad takhle holku nenamluvujete, jak vypadá. Ne, ale já to zahrnu. Vás zajímá duše, ne? Tak... Hele, na duši se večer moc nepodíváte. Vy se říká, dušinko, pojď sem tady vedle. Ale to je zevnitř. Já přes tebe takhle dám deku a budeme spolu tady. Mně jde jenom o tu duši. Jestli je ta žena spokojená zevnitř, tak pak je to i ven a muž je spokojený. Jo, to jsou takový pořekadla, no. Ne, tak to je. Ale ještě jsem se chtěl zeptat na tu medu. Kdy to má premiéru? 24. června. 24. A to budete hrát denně? Skoro jo, až na nějaký výjimky, skoro jo, celý léto. Celý léto? No, to třeba bez 14 dnů je to asi 35 představení jo. Do toho 8. září. Aha. A to vám nevadí, že přijdete o volno? Vadí, ale na druhou stranu mě to tak zajímalo, že jsem prostě ožilila ty prázdniny a řekla jsem si, že si je udělám potom. A taky jsem si říkala, že je to moc hezký prostředí, ta kampa, že se jako vyloženě nejde člověk zavřít někam do divadla, ale že bude tak jako venku. V přírodě a že si to prostě tentokrát pojmu ty prázdniny jinak. No tak my se možná přijdeme podívat. Budeme se těšit. Taky, děkuju. Taťána Dyková.